tomto krátkém videu chceme představit divákům mezinárodní projekt v rámci programu Horizon Europe. Ten projekt se jmenuje Rural BioUp. Už ten název trošku říká, že to je projekt, který se zaměřuje na regiony, které jsou zemědělsky a podnikatelsky nějak zaměřené. V České republice jako pilotní region je zvolen Karlovarský kraj, takže se snažíme, a je to o bioekonomice, že se snažíme do Karlovarského kraje implementovat strategii bioekonomiky, snažíme se tam přijít z principy bioekonomiky, snažíme se hledat podnikatele, kteří by mohli v této oblasti dále působit. Je to také o edukaci veřejnosti, chceme také středoškolskou, ale i vysokoškolskou, ale i laickou veřejnost informovat o tom, co to bioekonomika je, jaký má potenciál. Posluchači určitě vidí, že Karlovarský kraj byl historický krajem lázejství, ale také průmyslu. Dneska máme pocit, že tam zůstalo v dobrém slova smyslu lázejství, ale průmysl trošku odchází z tohoto kraje z různých důvodů a my se snažíme nabídnout alternativy především pro ty, kteří pracují s biomasou, aby jsme jim dali nějaké jiné podnikatelské šance. To je vlastně princip toho projektu. My jsme dokonce v Karlovarském kraji organizovali v loni první krajský bioekonomický kongres a také první konferenci o zpracování biomasy a ta byla zaměřena, a to je ten příklad dobré praxe pro Karlovarský kraj, byla zaměřena na kompostování. Takže z materiálu, které jsou v Karlovarském kraji, přinášeli jsme nové technologie, které by mohly zefektivnit třeba proces kompostování. A těch příkladů by se našla celá řada dalších. V Karlovarském kraji jsou bioplynové stanice velmi sofistikované, takže i zpracování, výroba bioplynu z nově, řekněme, že tomu strukturovaných vstupních biomasy, materiálu biomasy je další příklad. Karlovarský kraj je zbytkem republiky vnímaný jako kraj lázeňství a cestovního ruchu a také jako kraj těžkého průmyslu, který dnes prochází zásadní transformací. Poněkud ve stínu zůstává zemědělství. Naší snahou je tento obor dostat na úroveň, jaké si zaslouží, a hledání dalších příležitostí nebo netradičních postupů. Jednou z nich je i spolupráce s výzkumným ústavem Pícnin a projektu, který se týká bioekonomiky. Takže my jako kraj se těšíme na spolupráci a těšíme se i na spolupráci s naší Karlovarskou agenturou rozvoje podnikání v tomto oboru. Chtěla bych vám představit projekt Rural BioUp, kde jsme v Karlovarském kraji zřídili pobočku hubu. Hub se snaží informovat stakeholdery v daném kraji a podpořit je k tomu, aby bioekonomika v kraji byla zajímavější a přinesla jim možnosti pro rozvoj a inovace. Pokud bych se měla pochválit a jmenovat pár věcí, co se nám v Karlovarském hubu podařilo, tak je to určitě spuštění webových stránek a spolupráce se stakeholdery. Snažíme se pro stakeholdery hledat témata, workshopy, studijní cesty, různé stáže, aby jsme je naučili a naučili chápat, co to je bioekonomika, jaký pro ně může mít přínos. Snažíme se komunikovat a propojovat je mezi sebou, aby spolupracovali. V Karlovarském kraji chybí výzkumná pracoviště a naším jedním z cílů je využít toho, že máme národní hub, který má už jisté renomé, podpořit tak Karlovarský kraj a nabídnout jim právě výzkum, který jim přinese inovace a pro ty firmy by mohl být zajímavý. Snažíme se jim přinést informace, které by někde sami těžko hledali. Takže se snažíme o osvětu, workshopy, školení a poskytnout jim cestu, kde třeba hledat i finanční prostředky na to, aby se mohli dále rozvíjet. Budu upřímná, nedaří se nám vždy tak, jak jsme očekávali. Předpokládali jsme, že mnohem z nás budeme hledat stakeholdery a přesvědčíme je k tomu, aby se stali členem našeho hubu. Je to práce, která nese některá úskalí, nicméně přišli jsme na to, že osobní kontakt, osobní setkání a osobní schůzky mnohokrát pomohou a poskytnou nám cestu k tomu,
abychom se stakeholdery mluvili a ukázali jim ty možnosti rozvoje, které jim nabízíme a které v tom kraji jsou. Pokud bychom se měli zamýšlet a poučit se z toho začátku, kdy se nám příliš nedařilo hledat členy hubu, tak bychom pravděpodobně začali mnohem dříve s tou osobní komunikací, s tím osobním kontaktem, s osobními schůzkami. Myslíme si, že to vidíme na těch jednáních, že ten osobní kontakt je mnohdy lepší než časté telefonování a psaní si dopisů a e-mailů. Jsem ráda, že jsme se dnes potkali na Zemi živitelce, kde se nejenom současní členové, ale i pravděpodobně noví členové hubu potkali. A děkujeme projektu, že jsme mohli založit hub v Karlovarském kraji. Budeme rádi, když se k nám dá zase přidáte.